Spatřit kiwiho během běžné návštěvy zoo je možné pouze přes kameru natočenou na jeho úkryt. Kiwi je nelétavý pták z Nového Zélandu a aktivní je pouze v noci nebo brzo ráno. Proto se zlínská zahrada rozhodla udělat speciální ranní prohlídku areálu v sobotu 12. srpna. Hned v 6 hodin ráno otevřeme jednu pokladnu u hlavního vstupu a všem návštěvníkům tak umožníme projít se probouzejícím areálem z logické zahrady a navíc uvidět i právě zmiňovaného kiwiho. Od 6:30 do 8 hodin bude navíc u expozice náš průvodce, který nabídne spoustu informací nejenom samozřejmě o gerim, ale také o celé zoologické zahradě. Víkendový program zlínské zoologické zahrady doplní také akce pro milovníky zlatavého moku a dobrého jídla. Protože právě v sobotu a v neděli proběhne již po čtvrté u nás festival pivovarů. Nabídneme setkání celkem se 6 pivovary a mini pivovary, připravili jsme také dobroty na grilu z udírny a nebudou chybět ani pochutiny ze zvěřiny, ať už se to týká guláš anebo špízů. Na své si přijdou i nejmenší, protože právě pro ně budou zdarma připraveny trampolíny.